Dobrý den. V dnešní době, kdy rostou ceny potravin a i všeho ostatního, stále více lidí přemýšlí o soběstačnosti. Dneska stojím na pozemku u domu, kde svoji soběstačnost dokážete posunout na další úroveň. Jmenuji se Ládě Jandáček a zvu vás na prohlídku rodinného domu s pozemkem 5000 m² v obci Třebívlice. Jak vidíte, na domě je ještě hodně práce, ale pozitivní je, že ty největší opravy jsou již hotovy. Pojďme ale od začátku. Dům byl postaven roku 1909 z kamene a cihel a nyní prochází kompletní rekonstrukcí. Má 230 m² obytné plochy na dvou podlažích. Je připojen na vodovod, kanalizaci a k elektrické síti. O vytápění se bude starat krep spolu s elektrickým podlahovým topením. Na domě je nová střecha, včetně krovů, rozvody vody a elektřiny, nová okna, izolace pod domem a zateplené stropy. Dokumentaci k probíhající rekonstrukci máme k dispozici k vašemu náhledu. Dokončena je koupelna a 3 pokoje. Potřeba dodělat je tento obývací pokoj s kuchyní a celé podkroví. To už bude na novém majiteli. Zahradu domu tvoří celkem 4718 m². Dosud byla využita zejména pro chov koní. Díky tomu je zde stáj se 6 boxy, výběhy, sedlovna a další příslušenství, které milovníci koní ocení. Zahradu však lze využít i jinak. Například k pěstování vlastní zeleniny a ovoce, zbudování skleníků, chování hospodářských zvířat nebo jen jako prostou zahradu pro potěšení, sport a relaxaci. Obci je obchod, restaurace, kavárna, škola i školka, koupaliště i dětské hřiště. Za většími nákupy a zábavou můžete vyrazit do nedalekých Litoměřic nebo do Ústí nad Labem. Jestli chcete být co nejméně závislí na vnějších zdrojích a žít soběstačným způsobem života, bude tato nemovitost pro vás zajímavá. Rád vás tady provedu na prohlídce, kterou si spolu domluvíme. Jmenuji se Ládě Jandáček a těším se na viděnou.